Vítejte u dalšího videa, dneska jsem tady s Ondrou. Čau. A budeme dělat podobnou challenge, jak... Proč natáčíš ty citrony? Budeme dělat podobnou challenge, jak dělal House s Pedrem, ale bude to trošku v jiném významu, budeme spíš závodit, kdo ty citrony dřív sní. Tak uvidíme. Takže, ruce za záda. A já. 3, 2, 1, teď. Tak jsem dostal až vyhrávat tohle. Jo. A počítá se tohle? Takže se počítá. To se nedá. Dá strašně moc. What? Mám druhý. Jo, tady ten je. Tady. Čtvrtý. Hej, kámo, tady to není dokousaný. Je. Čum na to moje. Já mám totálně okousaný. Jo, můžeš. No víc nejde. To si jenom myslíš. Jde. Mám. Kámo, a víš, já to okousával víc? A to nejde. Ten to nemá ukousaný. No, tak to je blbý. To nejde víc. No, Matěj má. Vidíte? Ty vole. Já se poblím. Jak Matěj vyhrál, protože no to nemá dokonce. Ale to nejde. Tak to si musím dát. No, tady máme bramburky teď. Já vám ukážu svoje. Dej mi je. Nic jinýho na Vidíte to? Máme Estra, mám dvoje, dokonce je v stavce. Tady se ber. bramburky. Jo, pak dáme. Jo, a ve příštím videu bude zase s Ondrou dáme challenge. Kdo neudělá takový Ne. divný Kdo- pocit. Ne, kdo vydrží tady tu hrst pálivých bramburek? A jen to ještě ukážu, vidíte, Estra. Úplně chilly. Já vím, ty jsou druhý, protože nejpalivější bramburky. Jsou wasabi, sakra. Já vím, jaký jsou úplně zelený, no. Já za to nemůžu. Jsou tak světlí. Tak ahoj. Ne, No to ty seš. Omluvte mě, ale čau lidi a čau.